Dámy a pánové, děkuji za pozvání. Sledujte výroky nahoře a dělejte si, budete-li chtít, čárky. Potkáte lidi, které přitahuje vzrušení a adrenalinové zábavy. Jsou rebelové bez příčiny, zbožňují iluzi, že jsou mocní, nerespektují sociální pravidla, morální normy ani zvyklosti. A ve vztahu k bezpečí druhých lidí jsou bezohlední. Slibují, aniž by měli v úmyslu dodržet slovo. Zjistíte u nich opakované kriminální chování, které jim prošlo. Jestliže něco chtějí, dokáží být z toho důvodu velmi milí a oslnivý. Snadno, velmi strovsky lžou, chtějí-li něco dosáhnout. Špatně hospodaří s penězi, často hodně pijí alkohol nebo užívají drogy, mívají početné sexuální partnery nebo partnerky, jen málo co jim dělá starosti. Charakteristické je taková ta povznesenost, bývají nad věcí. Snadno fyzicky zaútočí, jestliže někomu něco špatného provedou, jsou vždy přesvědčeni za to, může druhá strana, pokud by měla příležitost, že udělá to samé. Nemají výčitky svědomí. Jste si vědomi jejich chyb, přesto vás stále přitahují a jsou neodpovědní. Čím víc bodů, pokud někoho takového znáte, tím větší pravděpodobnost, že jste potkali antisociální osobnost. To je jeden z druhů poruch osobnosti přibližně 4% mužské populace v průmyslově rozvinutých zemích a necelé 1% žen v dospělé populaci. Tohleto je profesor Heyer, psycholog, kriminalista. Důležité je následující poznání. Přibližně čtvrtina lidí s antisociální poruchou osobnosti jsou psychopati v úzkém anglosaském slova smyslu. Cynické a věcné dělení říká, že jsou dvě třídy psychopatů. Úspěšní a neúspěšní. Neúspěšní psychopati sedí v kriminále, úspěšní v čele správních rad. Psychopatie se diagnostikuje Psychopathy Checklist. Je pro adolescenty, pro dospělé je vyhledávací. Čtyři pilíře psychopatie jsou afektivní pilíř. Ti lidé nemají výčitky svědomí, neznají pocit viny, mají oploštělou afektivitu, jsou bezcitní a otrlí. Neznají nebo nevědí, co je empatie a nepřebírají odpovědnost za vlastní činy. Druhý pilíř jsou interpersonální rozměry, bývají nápadně vymluvní, velikáští, sebepřeceňování, patologická lhavost a jsou excelentní manipulátoři. Třetí je životní styl. Potřeba trvalé stimulace zvenčí, parazitní životní styl, nudí se, nemívají realistické dlouhodobé cíle a jsou impulzivní. A konečně čtvrtý, antisociální rozměry, špatná sebekontrola, bývají problémy s chováním v dětství a v adolescenci, delikvence v dětství, bývají kriminálně univerzální a pokud jsou podmíněně odsouzení, bývá to podmíněné odsouzení zrušeno. Platí. Všichni psychopati mají antisociální poruchu osobnosti, ale jen čtvrtina lidí s antisociální poruchou osobnosti jsou psychopati. Je to klíčově důležité rozlišení diagnostické. Pro psychoterapii ve vězení a pro podmíněné propuštění. Neboť dobrý, inteligentní psychopat vždycky zmákne svého psychoterapeuta nebo psychoterapeutku. Naučí se od něj vše a je v tom vždy o třídu lepší. Za další, prakticky vždy docílí podmíněné propuštění. Může sedět pro
sadistickou vraždu 15 let, přesvědčí celé okolí, že přestoupil na víru nebo na dvě víry najednou a v noci po propuštění z vlaku zmasakruje další oběť. Tak, Heyer odhaduje 1% psychopatů v populaci Spojených států a Kanady, čili v České republice tento odhad je pravděpodobně platný taky. V České republice je tedy 100 000 psychopatů. Proč je psychopat psychopatem? Za něco mohou geny. Výzkum v klasickém modelu dědičnosti u chlapců chovajících se s dvěma typy budoucích psychopatických rysů ve věku 7 let dokázal, že 10% těchto dětí má těžkou poruchu chování, buď to bez nebo s psychopatickými rysy. Za ty se považuje bezcitnost a otrlost. A bezcitnost a otrlost jsou dány geneticky. S tím se nedá nic dělat. Za další, perinatální poškození. Perinatální poškození zejména hladovění matek v druhém trimestru těhotenství, stres matek a kouření matek čekajících syna. Neboť jestliže matky čekající syna kouří, vysoce roste pravděpodobnost, že děti budou mít ADHD, čili poruchu chování s hyperkinetickou, a tam je pravděpodobnost, že přejdou do psychopatické poruchy osobnosti mezi 5 a 15%. Porucha vazby. Teorie vazby říká, že jde o něco fundamentálního lidského, co vzniká tak asi od 6. 7. měsíce mezi matkou a dítětem nebo mezi někým, kdo matku zastupuje. Je to oboustranný proces, oboustranná funkční soustava, zajišťující vzájemnou blízkost a dosažitelnost. Oba členové diády si vytvářejí pracovní model. V zásadě dnes existují dva typy vazby, organizované a desorganizované vazby. Vazbu si sebou neseme celý život. Čili to, co se vyrobí mezi tím 6. 7. měsícem a 2. rokem života, si nakódujeme a je to v našich nevědomých neboli implicitních pamětech do zbytku našeho života. Při původních vyšetřeních před 60 lety byla situace relativně v pořádku. Bezpečnou vazbu měly asi 2/3 dětí, výbavou nebo rezistentní měl zbytek a jenom pár procent dětí mělo vazbu desorganizovanou. Na to se dá přijít jednoduchým pokusem, podle Mary Ainsworthové stačí 15-minutová interakce matky a dítěte a víte, jak na tom jsou. Současnost je daleko pochmurnější, tohle je současná americká sestava, že v nízkém riziku narušené vazby zmrzlo 15% dětí, ve vyšším riziku skoro polovička a pokud jsou rodiče na drogách, tak je tam 80% desorganizované vazby. Holčičky z tohohle mívají tendenci k depresi, ale urodili se psychopatka, stojí za to, kluci bývají útočnější. Typ vazby je identický ve věku 2 let, ve věku 16 let, ve věku 18 let a po 40. Jsou dva typy sociálně ovlivněných a ovlivnitelných psychopatů. Tohle to je slam. Tam vznikají takzvaní sociopaté nebo psychopaté prvního typu. Tam je to adaptivní chování, chovat se psychopaticky, protože to znamená přežít. No a pak jsou ti psychopaté z lepších kruhů, to bývají individualisté, nikoliv nežijí v gangu, jsou sami. Tak, psychopatie jako porucha funkce takzvaného morálního mozku, tam máte vyznačené mozky, takže tito psychopati se neurobiologicky odlišují, mají odlišně postavené některé části mozku, než mají nepsychopati. Tyto oblasti mozkové nejsou centry, jsou to uzly konektomů, čili uzly sítí neuronálních. Tohle je
takzvaný defaultní neboli implicitní systém, když to řeknu nadneseně, tohle z té duše jednoho člověka. Tahle mašinerie ukazuje jáství. Myslíme-li na sebe, tak se nám aktivují vnitřní plochy čelních laloků, některé části a zevní plochy temenních a spánkových laloků. Mají to všichni lidé stejné ve všech kulturách, tuto aktivitu, když myslí na sebe a vedou vnitřní řeč. No a tady vidíte řezy asi po centimetru. No, uměrně stupni psychopatie je ten systém nízce aktivní, nízce a nížeji. Tak, tady máte oblasti mozku, které se aktivují při empatickém prožitku. Čili tehdy jsme-li schopni vcítit se do něčího, trápení, radosti. To není sympatie, to je empatie, čili jsme spoluúčastní. Tak, modeluje se ta situace tím, že necháte lidi prohlížet obrázky tohoto typu a mají hlavu ve skeneru, pak přitvrdíte, to je kastrace, že jo, z válečných obrázků. Tohleto je empatizující matka s bolestí svého milého nebo s bolestí dítěte. Když přijdou mámy, přinesou dítě s zlomenou nožičkou a říkají, nás to bolí, tak se některý chirurgové rozčilou říkají, jaký vás, jeho to bolí. Nemají pravdu. Tu matku to bolí naprosto stejně, má stejnou aktivitu bolesti v mozku jako to dítě, jenom nemá periferní signalizaci. Tohleto je lepidlo lidské společnosti. No a teď se podívejte sem, takhle neempatizuje psychopat. Nemá to tam. Napravo. Tady to máte v petu. Proto se říká, že jsou chladní. Napravo. Tak. Jak jsem řekl, neúspěšní psychopati končí ve vězení. V současném světě je psychopatů, vyslovených psychopatů v našich věznicích toho tvrdšího typu asi 50%. Tak, tohleto je v podstatě trojice neúspěšných psychopatů z Bíliny. To je oběť, to jsou pachatelé. No a pachatelé chodili po Praze a netajili se svým plánem. Nikdo nezasáhl v rámci ochrany lidských práv. Takže jste, dívky, udělali trhací kalendář. Úspěšní psychopati, jak jsem řekl, nastupují na práva nebo na ekonomii. Heyer, profesor, kdybych nemohl studovat psychopaty ve vězení, studoval bych je na burze. Synonyma. Neúplní, subkliničtí, sociálně obratní, sociálně dobře přizpůsobení, hadi ve fraku s doktorkou Drtilovou před 20 a více lety jsme je nazvali deprivanty, protože jsme si představovali, že klíčem je citová deprivace v raném dětství. To je jeden z klíčů. Neměli jsme tehdy ponětí o genetickém pozadí. Několik vám jich ukážu. Festou. Odpovídající nebo spoluodpovídající za krach Enron. Mezinárodní korupce, falšování účtů, cena akcí spadla z 85 asi na 30 centů. Zaměstnanci přišli o penzijní fondy. Lay a Skilling. Lay spolufinancoval prezidentskou kampaň Bushe mladšího. Krach 2002, world.com, falšování účtu, ztratilo se 12 miliard dolarů. Tohle pána ukazovat nebudu, že jo, více takových kořených, říkal prezident Klaus. Tohle je Bernie Madoff. Bernie Madoff dostal, já nevím, jaké metály za podnikatele, to finančník. No a ten člověk dokázal ukradnout 65 miliard dolarů.
kde jsou, nikdo neví. Přepočítáme-li trojskou unci zlata, to je 31 gramů zlata na 1700 dolarů, tak ten člověk ukradl 1189 tun zlata. Ivan Besky, u nás méně známé jméno, byl modelem pro postavu, který zahrál americký herec ve filmu Wall Street. Jeho výrok je greed is good. Jeden z kontrolů jednoho nejvybranějších hedge funds, prokazatelně insider trading, pokuta 100 milionů dolarů. Steve Cohen, další z této řady, 14 miliard USD hedge fondu. 20.11. loňského roku opatrně pravila FBI, že je implicated in insider trading. To jsou velmi vlivní lidé. Tohle je umělecký předmět, který si pan Cohen opatřil za 8 milionů dolarů. Podnikový psychopat je subkategorie úspěšných psychopatů. Studuje Babiak s Heyrem. Ku podivu se ty lidi dokázali proplížit do managementu úspěšných společností. Takže bylo jich 7, 4 z nich globální, mezi 150 až 40 tisíci zaměstnanci. Výskyt psychopatických znaků v managementu všech společností je vyšší než v kontrolní populaci. Platí to pro všechny organizace. Pro lékaře, pro právníky, pro armády, pro finanční svět, pro politiky. Psychopatické znaky byly zase v řadě korelací. Tady je australské hodnocení u 300 bílých límečků. Normální manažeři necelých 300. Dysfunkční, to je slušné slovo, je 132 a podnikový psychopati 143. Tak, jaké jsou varovné znaky podnikového psychopata? Využívání druhých lidí a snižování jejich hodnoty, nezájem o potřeby podřízených v případě, že to šéfovi nevyhovuje. Snaha přivlastnit si veškeré zásluhy, podrážení lidí, kteří by soupeřili o úspěch, vystupňovaná kritika druhých lidí, vytváření obětních beránků, krajní sebeprosazení a chování vyžadující pozornost, sklon vidět všechny události v pojmech sloužících vlastní kariéře, nepřipouští kritiku vlastní osoby, nepodložené obavy, že ho chtějí nebo ji druzí lidé poškodit, vyhledávání přízně nadřízených a současně žádná podpora podřízených. Tohle je zajímavé, to bylo napsané jako černý humor, tahle kniha. 48 Laws of Power. Ale zjistilo se, že to podnikoví psychopati studují jako modlitbičku, učej se to. Takže, tvář se jako přítel, jednej jako špion. Žádáš-li o pomoc, apeluj u druhých lidí na vlastní zájmy, nikdy ne na vděčnost. Nedůvěřuj svým přátelům, raději se nauč využívat své nepřátele, dbej o svou pověst, mnohé na ní záleží. Nikdy nedělej sám, co za tebe mohou udělat druzí. Vyhýbej se nešťastníkům a smolařům. Nauč se činit lidi na sobě závislými. Uplatňuj kromě nepoctivosti i poctivost a štědrost, aby si odzbrojil svou oběť. Nevyzrazuj své záměry. Vždy říkej méně, než je třeba. Své nepřátele bez milosti likviduj. Udržuj ostatní v nejistotě a vytvářej atmosféru nepředvídatelnosti. Nikomu se nesvěřuj. Udeř pastýře a ovečky se rozprchnou. Čím vyšší skóre psychopatie managementu, tím nižší míra firem nebo podniku angažovat se v sociálně žádoucích směrech,
přátelském vztahu k životnímu prostředí, práce ve prospěch komunity a pozitivního vztahu k zaměstnancům. Porovnání stavby a činnosti mozku běžná populace, zaměstnanecké agentury, univerzitní studenti, podnikoví psychopati a sérioví vrazi ukázalo následující. V levém sloupci jsou úspěšní psychopati, v pravém sloupci jsou neúspěšní psychopati. Úspěšní psychopati se od neúspěšných psychopatů odlišují stavbou a funkcí mozku v řadě oblastí, charakterizuje agrese ve vztazích, na špinovou práci mají lidi, zatímco zločinnost tzv. Modrých límečků charakterizuje přímá fyzická agrese. Tak, no a to je všechno. Děkuju za pozornost.